OK, takže čau lidi, já vstavu mého dalšího videa. A dneska jsme na světě Handys. Dneska si ukážeme nějaký novinky, které tady jsou. Ano, barák je trochu divný, ale uvidíte za chvilku proč. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Nevím, jestli jsem tohle to úplně ukazoval, ale prostě je tady koupaliště a tady je nevyužitý prostor. Nevím, jestli jsem to ukazoval, možná jo, možná ne, tady jenom. A jenom tady ještě je nevyužitý prostor, tady jsou šatny, je to tady. Jo, to je nedodělaný, asi jak koukám, no to je jedno. Okej. Jo. A teďkon máme o každém barák, takže 3, 2, 1, tudum. Jo. Možná si řeknete, že proč tady je, proč tady jsou takové barvy a tady. A proč to ještě takhle tady. Možná to vypadá divně, jako kdyby byl nějaký grífr a to jo, a ještě toto. Jo. Vypadá to jako, ještě to je tady no, ale vypadá to jako zmrzlina, ale má to být prostě balónek, ale vypadá to jako zmrzlina. Ne, fakt sorry, ale to je, jo, uvnitř nic není, jo. Ale ne, fakt sorry, ale to je to prostě nevypadá vůbec dobře. A jo, je to kvůli tomu, že Vítek měl narozeniny, tak tady je tohle, co? News, YouTube logo, a trochu, jo, tady máme nějaký ty. Přidání těžký skok do minihry parkour, ano. Nebo tady ještě něco. YouTube logo to tam je teďko nový a takhle no. Takže ještě se podíváme na to tady, tohle to není jediný, co tady je, že jo? Ještě tady jsou další věci, takže tady se nic nezměnilo. Ahoj, já na novém mobilu. To se vůbec neseká. Tady nahoře, jo, tady to vypadá trochu možná divně, ale OK. Tady je přidaný tohleto. Tady je prostě takhle to sklo. Tady nic není, ale tam ještě jsem. Jo, tady. Nevyužitý prostor, ano. Tady jsem ještě něco chtěl udělat, to už neudělám. Asi. Co tady dělá klimatizace? Tady by neměla ani bejt, no to je jedno, že tak ji potom tam jsem. Ano, jasný, česká, ukrajinská vlajka. Tady turčková místnost, ježišmarja. Jo, tady je nová věc. Já jsem tady byl jeden repeater, já jsem ho změnil na dva repeatery. A teďko nevím, jak je to správně, já se s těma repeaterama vůbec nevyznám, ale myslím si, dokonce nevím, prostě, sorry. Ale já nevím, teďko, jak si můžeme všimnout, tak ono je to vlastně jakoby daný na, jakoby, není to tady, já nevím, co to je, tohoto prostě. Není to takhle tady, takže to je teďko, teď nevím, jestli na 4 tyky, nebo na jeden tyk. Nevím, jak to teďko je, nevím, sorry, ale myslím si, že tady to jsou 4 tyky a tady je jeden. Ale nebo naopak, já fakt nevím, sorry, ale nevím, prostě. Aby to prostě bylo pomalejší, aby se zopadlo tady to. A tady asi jako kam jsou bariéry, tady jsou, nevím. Jo, tady je toto a tady teďko jsem chtěl předělávat tuto místnost, jo. Jsem teďko chtěl tady, co jsem teďko nechtěl dělat, to je to druhý. Patro, ale asi to neudělám, protože jsem línej. Tady se nic nezměnilo. Tady nic. Tady, jo, tady tohle to jsem asi, nevím, jestli jsem to ukazoval, tady je prostě jeden bez toho, bez dýní, a to je druhý dýní. Tady je klimatizace na páčku. Tady je, jo, tady je Paja versus Hacker. Ale kdo by hrál? Nikdo asi. Tady je, jo, tady je, tady můžete něco postavit, Free Patrol. Jo, to je mega dobrý, hele, jo. Tady, tady ten týpek, který má, haha, I am hype, no super, perfektně jsi schovaný, nevím, jestli tě murder najde. Tady týpek je druhý schovaný, tohle ten styl s těmi bloky, s těma cedulkama, to mám z Hive, na kterém už vůbec nehraju, protože jsem si na něm chtěl včera zahrát. Ani nezačala mapa a už tam byl building terén a už mi to ani nechtělo pustit do mapy. První hra a ani jsem si ji nemohl zahrát, protože už jsem to měl sek, víte, že už tam nechci hrát vůbec snad ani. Nevím, co mám dělat s tím. OMG 10 coinů, ano, wow, máš 10 coinů, ano, gratuluju. Tady OMG coins, murder ho jde zabít. Tady, a tady nevím, příklad, tady, detektiv, who is the murderer? Iduk, ne, prostě nevím, hlavně, že ho máš tady, ne, tady máš murder, ale on se ho ptá detektiv, kde je murder, že to hlavně neví, počkej. Co je tady? Tady je, no barriers. Hi, on ho tady zdraví, hashtag murder mystery is the best. No teď už ne, bohužel. Počkat. By owner 525, stavba, jasný, to víme, to víme, to víme.
Tady je prostě to, že ty jsi na světě Handys, kdybyste náhodou nevěděli. A tady nic není a tady taky ještě nic není. Jo. Tohle to tady je kvůli tomu, že tady je takhle... Aha, není vidět. Sakra, já jsem si myslel, že když takhle tam proletím, tak to... No není to vidět, ale prostě jsou tam ty command bloky. Takže... A jelikož tady je to udělané tak, že tady by jinak ty command bloky byly vidět, tak tady je to i to plusko jako udělané, jako aby tady nebyl tenhle ten jeden blok, tak to udělal jsem takhle. A tady to rozšířený, aby to prostě tady bylo. Aby tady to bylo takové, tak aby to takové, tak bylo čtyři bloky a aby to prostě vycházelo, no. Takže takhle, jo. Teďko nevím, jestli tady to taky ukazoval nebo ne. Tady je prostě... Už je všude udělána ta kabinka, nebo já nevím co mám říct, tady to je tý první, tady je ta druhá, konečně to jde na druhou stranu, tady je kůlna, která není dostavěná vůbec, vůbec ani není, no ani tohle to není v základy, tohle to nevím, jestli jsem ukázal, tady jsou prostě tady ty dva, jo, proč mám 80, proč mám 90 fps, tam mám stovku, a počkat, já jsem teda ještě jednu věc chtěl, já jsem chtěl dát, že bariéry, počkat, že ho chtěl přidat ty, tak to bylo, dobrý, to je tak všechno, že co jsem tak jako chtěl. Tohle jsem teda už jakože ukazoval, že tady je ten blikající blok, něco z těho udělaný command blokmi, tady dole si myslím, že se nic nezměnilo, ne tady jo, to bylo dané, tady je nová věc, tu nebudu ukazovat, ale ještě, tady to, co jsem ukazoval, Ježišmarja. Tady nic. Jo, tady je další oslava. Vítku, já vím, je to hnusně, sorry. Kámo, co to je? Za cestu tohleto. Jo, aha. To je tady. Jasný. Já jsem si říkal, co je to za cestu, protože to vede takhle sem dolů. Jo. A když teda se vrátí. Jo, možná si tady můžeme zase simulačnout. Jo. No ano, prostě command bloky od Hoof Duster. Tady jste si možná mohli všimnout jednoho z Robloxu, já vím, ale nebojte, není to něco jako že to nebude nikdy přidaný. Bude to přidaný, nebojte. Ale nemůže to být jo, Game Mode 1, ale prostě to je takhle napsaný, takže bude to podobný jako Game Mode 1. Jak si to udělat command blokama, nebo já nevím, tady taky. Ale prostě bude to true, jakože budete prostě neviditelný, tady budete mít Game Mode 1. Jako kreativ, ale prostě ne, fakt nevím ještě jak to udělám, ale prostě chci to tady udělat, ale nebude to tak, že to nikdy nebude přidaný, jako to je na Robloxu, fakt sorry, já vím, že to tady jo, ale nic lepšího mě nenapadlo, jak to sem dát, prostě. Ale nebojte, bude to přidaný, akorát nevím kdy, protože musím to ještě nějak vymyslet, protože Game Mode 1, kdybych si hodil Game Mode 1, tak můžu lítat, nikdo mě nemůže hitovat a takovýhle věci, to jsem i tady. Neviditelný, prostě, ale to je jedno, prostě nějak to ještě udělám, to nechte na mě. Jo, tady je věc, která se mi ale fakt jako, to se mi trochu nelíbí, to je taková věc, která se mi prostě nelíbí. Tady nejde prostě, nemůžu dát mezerník, tak musím takhle letět dolů, shiftem. Tady nic není. Tady, jo, tady máte, kdybyste, tady můžete se, já nevím, zachytit, já nevím, proč jsem tady udělal. Tady je here. Počkat, this is avoid, jo, bych je dobrý, aha, jo, ono to není dodělaný, dobrý, já jsem si myslel, že už je to dodělaný, ono to ještě ani není dodělaný, jo, tak to je fakt teda perfektní, prostě nevidím, jo, aha, takhle nevidím, a když jsem tady u toho, tak to už vidím, hej, tak jako jo, Bedrock je prostě zabugovaný, co je tady, Diamonds, no jasný, to jsou diamanty, že jo. Jasný, protože to bylo na úrovni 10, myslím, no, bylo to asi na úrovni 10, no, takže takhle. Nebo 12, nebo tak nějak, tam se nějak zpomunovali diamanty. No, jo, a tady nic, že jo. Jo, ale tady toho jsem možná ukázal, to nevím. Tady prostě máte takhle, tady máte, že jo, prostě takhle, jakoby, že jo, bariéry. A tady máte prostě tu dýni, která vám říká ne, jako k nám se nedostaneš. Nevím, proč jsem to tak udělal, prostě ne, k nám se nedostaneš. Taky jsem tady upravil to, že tady je jeden, dva, tři minecarty budou. Můžu toho posouvat.
Ne, když jsem takhle, tak nemůžu. Protože tady, že budou takhle jakoby, tady už není ten GIF Minecraft a tady není ten command block. Ano, změnil jsem to, protože zase bylo by to moc blbý, takže takhle. Takže jsem to udělal tak, že tady byl prostě jeden, maximálně dva Minecrafty, nebo tři, už já nevím ještě, jak to udělám tady prostě. A tohle to je všechno. Tady tohoto nevím, jestli jsem ukazoval, tady jo. Co to je? Proč je to jako takový divně udělaný? Nevím, to je jedno. A co je to? Co to je? Co? Počkej. Co je toto? Jo, aha. Jo, to je ta schovka. Aha, dobrý, to bylo teda všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář. Takže ještě. Tak, ježišmarja, ne, já se nemůžu to, protože to je hrozný, já jsem se takhle chtěl otočit, že to je jako jenom, že to nemůže být, to nemůžu takhle ukončit video, aby to tam bylo vidět, ne, fuj, já jdu tady klesky, jsem za barák a tady to ukončím, ok, takže ještě jednou, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář a to tady konec videa, přejem hezký den, čus!